Rozum a emoce bývají někdy dávány do nesmířitelného protikladu. Jako něco, co se vzájemně vylučuje, popírá. Někteří lidé se chlubí, že emocím nepodléhají. Dokonce se svou zdánlivou bezemoční racionalitou chlubí. Znám jednoho takového velmi vzdělaného ekonoma, zdůrazňujícího svou racionalitu. Jenže jakmile uslyší jméno jisté ekonomky, hned vypění. Ani on nedokáže oddělit rozum a emoce. Jejich protiklad totiž není nesměřitelný, je dialektický. Obojí je součástí lidského já. Jedna či druhá stránka sama o sobě neumožňuje člověku žít jako člověk. Rozum a emoce jsou neoddělitelné. Jen v abstrakci si člověk může vytvářet falešné iluze o tom, jak je jedno důležitější než druhé. Rozum a emoce se projevují vždy spolu a proti sobě, aniž by mezi nimi byly ostré hranice. Společně vytvářejí dialektickou, vnitřně rozpornou jednotu, která nás dělá lidmi. Začněme těmi emocemi. Emoce jsou evolučně starší než vědomí. Mají je všechny vyšší formy života. Člověk si je přinesl ze svého původního zvířecího stavu. Jsou to aktuální reakce živého organismu na vnější podněty. Říkám záměrně aktuální, protože žádná emoce nemůže trvat věčně, přestože se ukládá do paměti. Střídají se stejně jako podněty, které je vyvolávají. Jejich složitost nebyla dosud zcela prozkoumána. Ale jsou to především reakce biochemické, ovlivňující tvorbu chemických látek v těle, které pak regulují funkce živého organismu. Emocionální reakce jsou proto vždy o něco pomalejší než reakce smyslové, které jsou zprostředkovány spíše bioelektrickými, tedy rychlejšími procesy. Jak to ale doopravdy je, tomu se věda ještě nedopracovala. Jenže emoce nečekají, až se k ním věda dopracuje. Člověk je už má 100 000 let a musí s nimi žít, protože to jinak neumí. Jsou součástí reakce živého organismu na vnější pohyb, na podráždění. Ty nejzákladnější jsou vrozené, tedy nepodmíněné. Vznikají účelným spojením tělesných orgánů, které vstupují do rozporu s vnějším prostředím. Řeší je, to znamená odrážejí je, a výsledkem toho je odraz, změna, tedy nový pohyb, který vyvolává rozpor s dalším tělesným orgánem. A ten jej také řeší svým pohybem, svou změnou. Je to vlastně krátký kauzální řetězec řešících se rozporů, v němž je jen málo místa pro nahodilost a rychle se projevuje nutnost. Jedním z důsledků těchto procesů jsou libé či nelibé pocity živého organismu, emoce. A ty pak dále zprostředkovávají jeho chování. Není to jen přímá, automatická reakce organismu. Je to její předehra či odezva, zprostředkující či zprostředkovaná psychicky. Není to jen pouhé ucuknutí před bolestí, ale prožívání oné bolesti. Není to jen pouhý útěk před nebezpečím, ale prožitek onoho nebezpečí. Říkejme tomu emoce biologické. Vyšší živočichové mají i vyšší stupeň reflexů, podmíněný předchozími zkušenostmi, uloženými v paměti. Paměť si vytvářejí složitější živé organismy s komplikovaným způsobem života.
ukládají si do ní poznatky umožňující a usnadňující přežití a také své odpovídající reakce na ně, včetně těch pocitů, libých či nelibých, tedy emocí. Kdo si své zkušenosti, to je poznatky, reakci na ně a emoce s tím spojené, ukládá špatně, není schopen přežít. Schopnost k tomuto ukládání je vrozená. Avšak využívání této schopnosti je u mnoha živočichů ovlivněno sociálně. Napodobováním, či jak u lidí vznešeně říkáme, výchovou. Říkejme jim emoce sociální, ale nehledejme mezi oběma těmito typy ostré hranice. Ty v přírodě ani ve společnosti neexistují. Vytváří si je jen člověk svým vědomím, aby si usnadnil poznání. Oba tyto typy emocí ve vzájemném rozporu a společně vytvářejí temperament. Emoce mají rozdílnou intenzitu a trvají různě dlouhou dobu. Odlišná je i rychlost jejich vzniku, vzrušivost a setrvačnost. To všechno dohromady určuje temperament člověka, tedy způsob, jakým se jeho emoce projevují navenek. Temperament to je vlastně takový pokus nalézt určitý řád v chaosu lidských emocí, anebo také souhrn stabilizujících faktorů v dynamickém emocionálním systému. Podle temperamentu se už od starověku dělí lidé na choleriky se silnou, ale krátkodobou reakcí, melancholiky se silnou, ale dlouhodobější reakcí, sankviniky reagující přiměřeně a relativně stabilně, a na flegmatiky reagující slabě nebo vůbec. Na to přišel už ve starém Řecku Hippokrates, který položil základy lékařství jako vědního oboru. Jenže k intenzitě a relativní stálosti emocí začal připisovat jednotlivým typům i jiné vlastnosti, čímž je vlastně celá tato klasifikace znehodnocována. Podle mnoha kritérií prostě čtyři skupiny neuděláte. A hledat ostré hranice mezi lidmi je také nesmyslné, neboť každá hranice je vždy pouze určité spektrum. Známý švýcarský psycholog Carl Gustav Jung rozděloval lidi na extravertní, to je zaměřující se na vnímání společnosti, a na introvertní, zaměřené dovnitř sebe samého. Domníval se, že těmi extravertními jsou cholerici a sankvinici a těmi introvertními flegmatici a melancholici. Jenže určitě znáte zadumaného, nevšímavého člověka, tedy introverta, kterého se nesmíte nijak dotknout, jinak okamžitě vybuchne. A nebo naopak flegmatika, kterého nic nerozhází, ale přitom je velmi společenský a družný. Domnívám se, že celkové zaměření člověka navenek či dovnitř nelze směšovat s intenzitou a setrvačností emocí. Jung například tvrdí, že těch extravertních, tedy společensky zaměřených, jsou 3/4. Jenže k senátním a evropským volbám chodí okolo 20% a méně voličů. Že by nebyli společensky zaměření? Spíš je to všechno složitější. Ono totiž existuje ještě mnoho jiného. Například emoční paměť. Jedna věc je intenzita a setrvačnost emocí, tedy temperament, ale druhá věc je schopnost si své prožitky, své emoce zapamatovat, tedy přeměnit je ve zkušenost. I slabé emoce mohou být dlouhodobě pamatovány,
i silné emoce mohou být snadno zapomenuty. Emoční paměť je stejně jako ostatní druhy paměti krátkodobá i dlouhodobá a obsahuje toho více či méně. Takže například cholerik rychle a silně vybuchne a stejně rychle schladne, avšak jeho vzpomínka uložená v paměti může mít různou stálost a sílu. Může zapomenout, ale stejně tak dobře si může emoce dlouho pamatovat a i při slabém oživení vzpomínky může vybuchovat znovu. Emoční paměť je hluboce uložená zkušenost, která nám umožňuje milovat své potomky až do jejich stáří, stejně tak jako nenávidět své nepřátele až do smrti. Existuje i emoční inteligence. Co to vůbec je inteligence? Čím vzdělanější jsou lidé, tím méně se na tom shodují. Vymysleli už spoustu teorií. Jedni ji připisují zvířatům a jiní pevně věří, že ji darují strojům. No, ať se tím živí dál, často přitom na něco přijdou. Leckdo tvrdí, že je to vrozená či dědičná schopnost. Jenže historie nezná moc případů, že by génius splodil dalšího génia. Je to jako s talentem. Pusťte si televizi a snadno zjistíte, že herečtí synkové málo kdy dosahují umění svých otců. Většinou se věří, že inteligence je měřitelná. Ale určitě znáte lidi s vysokým IQ, které jejich okolí právem považuje za pitomce. A další jsou přesvědčení, že inteligence nezávisí na vzdělání a zkušenostech. Jenže tam, kde nejsou znalosti a zkušenosti, nic a ničím nenaměříte. Inteligence je totiž schopnost zobecňovat a používat znalosti i zkušenosti. A emoční inteligence, to je schopnost ovládat a využívat své emoce. Předpokládá mít rozum a vůli v dialektické jednotě s emocemi. Na rozdíl od zvířete, člověk své emoce ovládá rozumem. Někdo hodně, jiný málo. Cholerik a melancholik své emoce příliš nekrotí, projevují se u nich proto silně navenek a do značné míry ovládají jejich jednání. Naopak sankvinik a flegmatik své emoce rozumem tlumí, takže navenek to působí dojmem, že je nepociťují. Ale může to být i obráceně. Pociťují je všichni, i když v různé míře. Inteligenční kvocient není při ovládání emocí rozhodující. Inteligence a emoce mají nestejnou sílu a hlavně stojí vedle sebe či proti sobě v různém poměru. I nízká emoční inteligence snadno ovládne slabé emoce a naopak vysoká může často těžko krotit emoce silné. Navíc k tomu přistupují i další faktory. Vůle, asertivita, zkušenosti, vnímavost či momentální nálada, ochota, schopnost či nutnost zabývat se určitým vnějším podnětem. Takže jednoduché členění na pouhé 4 typy temperamentu, na 2 typy extrovertů a introvertů, či jakékoliv jiné dělení, to vše je jen pouhou abstrakcí, odhlédající od toho ostatního. Člověk je souhrnem mnoha biologických faktorů, které vždy odrážejí jeho sociální vztahy. Emoční inteligence je intrapersonální schopností,
to je schopností zaměřenou do sebe samého. Někdy se do emoční inteligence zařazuje i inteligence sociální, jako schopnost interpersonální. To je schopnost poznat, ovládat a využívat emoce druhých lidí. Avšak to je hrubé zjednodušení sociální inteligence, která se netýká jen emocí. Je to i schopnost poznat, tolerovat či respektovat a také využívat nejen emoce, ale především potřeby, zájmy, možnosti a motivaci těch druhých. A to je daleko složitější. Zatímco emoční inteligence je převážně vrozená, tedy spíše geneticky podmíněná, sociální inteligence je ve větší míře sociálně podmíněná. Formuje se více výchovou a působením společenského prostředí. Schopnosti, které označujeme jako inteligence, emoční a sociální inteligence, ale i temperament, to jsou odlišné vlastnosti člověka, které spolu přímo nesouvisí, ale projevují se vždy společně. Takže když například naštvete cholerika, nepřiměřeně zareaguje a vybuchne. Má-li však vysokou emoční inteligenci, dokáže svůj hněv rozumem potlačit a navenek se to tolik neprojeví. Avšak může svou nepřiměřenou reakci odložit na jindy. Jestliže má nízkou sociální inteligenci, může vás později i v klidu zabít. Má-li přitom vysokou přirozenou inteligenci, udělá to velmi nenápadně. Jestliže má ještě k tomu dostatek peněz, najme si na to profíka a opatří si alibi. A má-li dlouhodobou emoční paměť, udělá to až za rok. Jeho reakce je vždy nepřiměřená, ale projeví se to pokaždé jinak. Dělit lidi podle emocí do jakékoliv skupiny je vlastně zjednodušené, protože k emocím u všech vyšších živých organismů přistupují ještě pudy, potřeby, nálady a u člověka také zájmy a hlavně rozum. Přestože se mnoho vzdělaných lidí snaží nalézat, zkoumat a zdůvodňovat rozdíly mezi vědomím, myšlením, inteligencí a rozumem, případně ještě duchem či duší, jsou to vlastně pojmy označující různé pohledy na to též. Tedy na základní rozdíl mezi psychikou člověka a psychikou ostatních vyspělých, ale nemyslících živých tvorů. Odlišnosti mezi pojetím těchto čtyř pojmů jsou dány spíše subjektivním přístupem toho, kdo je používá, jeho vzděláním a odborným zaměřením. Logicky vzato, kde není myšlení, není ani rozum či inteligenci, není tam vědomí. Může tam být pouze vnímání, nazírání, tedy prosté odrážení jednotlivých podnětů a reakce na ně, odezva řízená instinkty a emocemi, byť s použitím paměti, ale ne rozum. Tato nestejná slova bývají spíše odlišným vyjádřením stejného, snahou vyjádřit rozdíly mezi různými stupni vyspělosti či mezi různými stránkami téhož, anebo také snahou udělat vědu z toho, co jsme ještě zdaleka nepoznali. Sebevědomí psychologové, psychiatři, neurologové i filozofové se teď určitě naštvou, ale zbytečně. Jednotlivé vědy i filozofové totiž umějí vysvětlovat, co o těchto pojmech odlišně napsali jednotliví myslitelé, ale na tom, co to doopravdy je, se neshodnou. Klíč k pochopení nám dal už dávno, aniž to tušil,
Ivan Petrovič Pavlov. Tento ruský vědec prokázal na pokusech se psy svou teorií nepodmíněných a podmíněných reflexů. Jenže slintáního psu se filozofům zdálo málo ušlechtilé. A tak tuto problematiku přenechali přírodovědě. Přitom přehlédli, že jeho objev otevírá dvířka k pravdivé teorii poznání. Bohužel se to týká i filozofů marxistických. Pavlov totiž své poznatky publikoval až v době, kdy už byl Lenin krátce před smrtí upoután na lůžko, nemohl na ně reagovat, a tak se v jeho spisech nemohlo nic nalézt. Nic, o co by se ti filozofové při své službě mocným mohli politicky opřít. Škoda. Ale vraťme se k vědomí. Člověk, aby přežil, byl nucen žít daleko složitější život než ostatní živí tvorové. Přírodu nebyl schopen jen spotřebovávat. Byl nucen svým pudem sebezáchovy ji přetvářet, aby ji mohl spotřebovávat. Byl nucen pracovat. Dlouholetým vývojem si svou prací a komunikací ve společnosti rozvinul paměť daleko více než ostatní živí tvorové. Naučil se v té paměti prohrabovat, třídit poznatky a zobecňovat je, abstrahovat od nepodstatného, zapomínat nedůležité a pamatovat si zejména to podstatné i obecné, což začal ukládat do paměti v pojmech. Čím byla jeho práce, život i komunikace ve společnosti složitější, tím více toho v paměti zůstávalo. A vznikla nutnost to související nějak spojovat a v paměti to hledat. K tomu už nestačily živočišné pudy, podmíněné a nepodmíněné reflexy. Nutně muselo vzniknout vědomí. Vědomí jsou také reflexy, či odrazy, jak říkáme my marxisté. Už ne vztahy mezi tělesnými orgány či orgány a pamětí, jako tomu bylo u těch reflexů Pavlovových. Jsou to reflexy, vztahy či odrazy mezi jednotlivými poznatky uloženými v paměti. Jsou to reflexy probíhající uvnitř paměti. Nebudeme se zabývat tím, jak a čím jsou tyto vztahy zprostředkovány. Tím se zabývají desítky specializovaných věd. Pro filozofii je důležité, že to jsou hmotné vztahy, v nichž věda nachází mnoho tajuplného, ale nenachází nic nadpřirozeného. Nachází mnoho nepoznaného, ale nic nepoznatelného. Jsou to vztahy uvnitř našeho organismu, o nichž zatím víme jen velmi málo. A takových vztahů je mnoho. Ale jedno můžeme tvrdit určitě. Jestliže to jsou vztahy, jsou to rozpory, neboť každý konkrétní vztah je vždycky rozporem. Každý náš kontakt s vnějším světem je rozporem. Přináší nový poznatek, který se jako odraz ukládá do paměti a vstupuje do rozporu s tím, co už je tam uloženo. Naše paměť kvantitativně roste a na určitých stupních vývoje dochází k dílčím kvalitativním skokům, k vytvoření poznatků zcela nových, které jsou syntézou poznatků předcházejících. Tím se mění dosavadní vztahy uvnitř paměti a vytvářejí se tam nové rozpory. Stejně tak jako v reálném světě platí i při pohybu v naší paměti zákony dialektiky. Zaniká staré a rodí se nové. Odumírá vše neschopné dalšího vývoje, ale přetrvává a mění se vše životoschopné.
I v našem vědomí probíhá vývoj od jednoduššího k složitějšímu, od méně organizovaného k organizovanějšímu. U někoho pomalu, u jiného rychle, záleží na biologických a sociálních předpokladech. Ale je to celoživotní pohyb, který nás činí člověkem. Vědomí je myšlenkový pohyb. Jsou to procesy probíhající uvnitř paměti. Jsou bezprostředně nezávislé na momentálních vnějších podnětech, i když výhradně z nich vznikají. Jsou akumulovány v rozporech uvnitř paměti, v jejím relativním klidu. Naopak, okamžité vnímání vnějších podnětů vede spíše k nazírání, které může procesy myšlení rušit. A potom v klidu pak stačí náhodný, často i velmi zprostředkovaný, třeba emocionální podnět k tomu, aby se nashromážděný myšlenkový pohyb uvolnil a nahromaděné protiklady se počaly střetávat. Umělci tomu říkají polibek múzy či inspirace. Ale funguje to nejen u umělců, funguje to u každého. Mnoho lidí se domnívá, že vědomí je cosi vrozeného. Není. Novorozenec nemá vědomí. Má jenom vnímání, a to je něco jiného. Má nepodmíněné reflexy, pudy, emoce, ale vědomí v něm musí za pomocí emocí začít vytvářet jeho rodina. Bez toho by z něho vzniklo pudy ovládané a života neschopné zvíře, ale nevznikl by člověk. Protože vědomí to není mozek. To jsou procesy, které se člověk naučí od lidí. Tyto procesy jsou podmíněné učením a výchovou. Není to nic nadpřirozeného. Jsou to podmíněné reflexy vznikající jako opakující se naučená interakce mezi jednotlivými částmi paměti. Někdo tomu říká vědomí, jiný rozum, inteligence či myšlení, ale ve skutečnosti je to třetí nejvyšší stupeň reflexů, kterých je schopen pouze člověk. A teď se vzdělanci zase naštvou, protože si vzpomenou, že o tom někdo slavný napsal něco vznešenějšího. Ale pravda nebývá většinou moc vznešená. Vědomí, rozum, myšlení či inteligence jsou prostě podmíněné reflexy probíhající uvnitř paměti. Stejně tak jako ostatní podmíněné reflexy musí být naučeny. Děje se tak v procesu výchovy a vzdělávání, který začíná už v nejútlejším věku. Výchova spočívá především v napodobování. Vytváří stejně tak jako u ostatních vyšších živočichů naše podmíněné reflexy ovlivňující chování. Vzdělávání začíná prvními slovíčky. Vytváří na rozdíl od ostatních živých tvorů u člověka vědomí, tedy systém podmíněných reflexů probíhajících uvnitř paměti, a ty pak ovlivňují nejen chování člověka, ale především jeho jednání. Zatímco nepodmíněné reflexy jsou stále, podmíněné reflexy jsou jako každá jiná součást paměti nestálé. Musí být obnovovány, protože člověk zapomíná. Oba typy podmíněných reflexů vznikají od dětství současně v jednotě výchovy a vzdělání. A současně musí být obnovovány. Jinak člověk zvlčí nebo zblbne a v obojím případě ztrácí na své lidské hodnotě. Jak vlastně vědomí člověka vzniklo? Každý systém umožňuje plnit více funkcí. Záleží na tom, v jakých vztazích se nachází. Například uvolníme-li
převodovku z jejího hlavního vztahu tím, že sundáme nohu z plynu, začíná okamžitě plnit jinou funkci. Zprostředkovává motoru brzdění tlumením setrvačné síly. No a něco podobného se stalo s mozkem, který si původně příroda vyvinula k řízení tělesných procesů. V dobách, kdy člověk začal používat náhodně vzniklý oheň, byl k jeho udržení nucen přikládat, obstarávat topivo, chránit jej před deštěm a udržovat u něj topiče. Musel se zabývat nejen současností jako dosud, ale i budoucností. To zvířata umějí jenom nevědomky, instinktivně. Ale s tím by člověk oheň dlouho neudržel. Oheň tak odpoutal člověka od jeho zvířecího nazírání na přítomnost a otevřel před ním dvířka do ohromného prostoru budoucnosti. Učil ho plánovat. A nejen to. Oheň člověku poskytl tepelně zpracovanou, snadněji stravitelnou potravu, která zkrátila čas potřebný k biologickým procesům trávení v době odpočinku. Mozek se tak uvolnil z některých funkcí. Oheň dal také člověku pocit bezpečí před dravou zvěří, klid, a tím uvolnil další část kapacity mozku, který už nemusel neustále řídit smysly, střežící bezpečnost člověka. Oheň prodloužil dobu světla a tím čas každodenní aktivity. Dal člověku více masité, energeticky hodnotnější potravy a tím i více energie mozku. A onen čas, energie i mozková kapacita zůstávaly nevyužité, volné pro jiné činnosti, pro jiné funkce. Mozek se neumí zastavit, stejně tak jako srdce. Paměť, kterou si člověk přinesl ze zvířecí říše a která při společné práci s používáním nástrojů uchovávala stále více poznatků, tlačila na mozek jako setrvačná síla na převodovku. A mozek na ní měl čas i energii. Vracela člověku jeho minulé poznatky a on se jimi mohl znovu a v klidu zabývat. Mohl své poznatky třídit a přeskupovat, to je, mohl začít myslet. Mohl reagovat jinak než instinktivně, to je v reálném čase. Odpoutal jej od přítomnosti a oživil mu minulost. Volný čas umožnil člověku myslet a myšlení zvyšovalo produktivitu jeho práce, čímž zpětně rozšiřovalo jeho volný čas. Oheň donutil člověka zabývat se budoucností a umožnil mu zabývat se minulostí. Oheň povznesl člověka nad tíživou současnost a uvolnil mu prostor k přemýšlení. Proto se do něj dodnes tak rádi díváme. Člověk nežil sám. Neumí a nikdy neuměl sám přežít. Bezpečí ohně s ním sdílela celá jeho skupina, která měla v paměti uloženy stejné či podobné poznatky a stejně jako on měla přebytek energie i volného času. Za dne si k vzájemnému porozumění vystačili s vábivými a varovnými skřeky. Ale chtěli-li se dorozumět i ve volném čase, bez okamžitých vnějších podnětů, museli své komunikační prostředky měnit, rozšiřovat a kultivovat. Společná minulost i budoucnost, podobné zkušenosti i plány a také vzájemná závislost přiměly člověka k artikulované řeči, k vytváření obecně srozumitelných pojmů, k abstrakci, tedy k myšlení.
Společná současnost by k tomu sama nestačila. Ta u ostatních vyšších živočichů vede jen ke vzniku společné zkušenosti, ale ne k myšlení. Lidské myšlení je produktem spolupráce a volného času. Myšlení, rozum, vědomí, inteligence, či jak to nazýváme, ačkoliv mohou existovat pouze v hlavách jednotlivce, rodili se ve společnosti. Komu to myslelo lépe, získával evoluční výhodu. Vědomí mohlo vznikat až tehdy a současně s tím, když bylo možné přenášet poznatky mezi jednotlivci nejen pouhým napodobováním či neartikulovanými skřeky, ale řečí. Vábivé a varovné skřeky živočichů jsou jen hlasitými emocemi, zatímco řeč člověka je hlasitým myšlením. Řeč umožnila přenos poznatků nejen mezi jednotlivci, ale také mezi jednotlivými územími a různými generacemi. A tím ty poznatky zmnohonásobila. Díky ní poznání přetrvávalo lidský život a stávalo se trvalejším. Řeč není pouhým prostředkem komunikace. Je zdrojem společenského vědomí, z něhož se dodnes rodí vědomí individuální. Vědomí jednotlivce totiž nemůže vzniknout jinak než jako vědomí společnosti a naopak. To, co jsem shrnul v několika větách, trvalo nespočetně generací. Určitě to bylo daleko složitější. Avšak nezjednodušil jsem to tak strašně jako ti, kteří tvrdí, že vědomí dal člověku Bůh, nebo že mu je vrozené. Vědomí postupně vznikalo z rozvíjející se společné práce lidí spolu s řečí. Člověk začínal žít tak složitě, že už svět nemohl odrážet jen dosavadními zvířecími, vábivými a varovnými zvuky, které byly jen hlasitými emocemi. Chtěl-li přežít, musel se změnit. Musel myslet. Jeho nový způsob života se odrážel v jeho psychice. Spolu s nově vznikajícími společenskými vztahy se měnila jeho komunikace, sdělování poznatků i emocí, tedy vše, co jeho vztahy zprostředkovává. Všechno se to měnilo jen velmi pomalu, ve vzájemných rozporech, které vytvářely novou jednotu, biosociální jednotku člověka. A tím se dostáváme k vzájemnému dialektickému vztahu rozumu a emocí. Biologické, živočišné emoce jsou jednodušší. Mají je i zvířata. Vznikají bez účasti vědomí z uspokojení či ohrožení potřeb. Jsou individuální, i když se u jednotlivců v mnohem podobají. Sociální emoce jsou složitější. Má je pouze člověk. Vznikají z uspokojení, neuspokojení či ohrožení jeho zájmu, což jsou vlastně jeho společenské potřeby. Vznikají ve společenských vztazích, společně s vědomím a řečí, od nichž jsou neoddělitelné. V dávném pravěku se rodili z pocitu bezpečí v teple ohně. Dnes vznikají v teple dětské postýlky. Jejich původ není v účelném spojení tělesných orgánů, jako u těch biologických emocí, ale v účelném spojení člověka se společností. Nejsou vrozené, jsou získané. Kdysi se vytvářely v těsném kontaktu a v komunikaci celé skupiny. U dítěte se dnes rodí v těsném kontaktu a komunikaci s matkou a se svými nejbližšími.
Přitom se společně se sociálními emocemi formuje dětské vědomí i řeč. Na rozdíl od těch vrozených živočišných emocí jsou sociální emoce podmíněny sociálně, což je také materiální podmíněnost. Protože sociální vztahy jsou především vztahy hmotnými. Jak už jsem řekl, člověk si bezpečí ohně neužíval sám, ale společně s ostatními. Jejich přítomnost jeho biologické emoce umocňovala a měnilo je v emoce sociální. Jestliže v tomto klidu počal vyvolávat své vzpomínky, pocítil i potřebu dělit se o ně s ostatními, tak, jak se dělil o oheň i o potravu. Jenže k tomu už mu nepostačovaly varovné a vábivé skřeky, se kterými si vystačil přes den při obstarávání obživy. Ten, kdo chtěl přežít, musel se zdokonalovat, rozvíjet. A přitom pomalu počal formovat svou artikulovanou řeč a sociální emoce. Ty emoce si přenesl i do své řeči. Každý jazyk má citoslovce, vyjadřuje emotivní vztahy nejen slovy, ale i změnou tónu hlasu, rychlostí či přízvukem, grimasami a posunky. A naopak řeč jednoho člověka vyvolává emoce toho druhého. Emoce i řeč jsou tak společným zprostředkujícím článkem poznání, komunikace, chování i jednání. Živé tělo má mnoho orgánů, jejichž funkce využívá v dialektické jednotě. Levou nohu či ruku používáme koordinovaně s pravou. Obě oči nám dohromady poskytují prostorové vidění. Stejně tak jako obě uši umožňují zjistit směr, ze kterého zvuk pochází. Chuť a čich společně zkoumají potravu. Zrak a hmat zkoumá společně předměty. Také všechny schopnosti, které jsme vývojem získali, využíváme současně a koordinovaně. I smysly a rozum, které si často protiřečí, vytvářejí dialektickou jednotu a poznávají společně, neoddělitelně. Výjimkou nejsou ani dvě zdánlivě nesouvisející schopnosti člověka, rozum a emoce. Emocionální a racionální reakce na určitý podnět probíhají vždy souběžně, ale ne současně. Nemají stejnou rychlost ani stálost. Vzájemně se doplňují, posilují i potlačují. Rozum vznikal v aktivní součinnosti s emocemi. Paměť už naši prapředci měli. Přinesli si ji ze svého zvířecího stavu, kde ji používali stejně tak jako ostatní vyšší živočichové, pouze instinktivně, nevědomky a jenom v případě potřeby. Společný klid, pohoda a pocit bezpečí u ohně zbavili naše prapředky strachu a ostatních biologických emocí. Ty každý prožíval pouze budově, spíše individuálně, jenom je sdílel. Oheň, klid a společnost zaplavili jedince emocemi pozitivními, sociálními, které nejenže byly sdíleny v důsledku vnějšího ohrožení, ale přímo pramenily ze spokojené společnosti. Mozek tu nemusel řídit smysly, chránící člověka před nebezpečím. Získával volnou kapacitu, kterou mohl využít na vzpomínání prožitého. Práce dávala člověku nové podněty, oheň a volný čas klid i pozitivní emoce, a to všechno dohromady vytvářelo podmínky pro vznik nových společenských vztahů, jiných než pouhá kooperace. Vytvářelo to i podmínky pro vznik složitějších způsobů komunikace. Teprve tak se stával člověkem.
neboť člověk je souhrnem společenských vztahů, těch emocionálních nevyjímaje. Rozum nám umožňuje své emoce vyvolávat tím, že začneme na věci vzpomínat a přemýšlet o nich. Kladné emoce pak usnadňují toto přemýšlení, negativní emoce jej naopak stěžují či dokonce znemožňují. Rozum a emoce se tak vzájemně posilují či potlačují. Věděl to i Komenský, když psal své Škola hrou. Při hře vznikají u dětí kladné emoce a lépe se pak učí. Naopak negativní emoce, vznikající třeba necitlivým přístupem učitele, v učení brání. Mrzutý učitel nic nenaučí, stejně tak jako mrzutý žák nic nepochopí. Pozitivní emoce jsou stimulátorem poznání, negativní emoce jsou jeho brzdou. Poznatek vyvolává radost a radost z poznání vyvolává touhu po poznání novém. Dobrý je pouze ten učitel, který tu radost z poznání umí vyvolávat a pěstovat. A dobrý je pouze takový žák, který je ke studiu emocionálně připraven. To platí nejen při učení, v poznávání, ale při jakékoliv činnosti člověka. Umělci tomu říkají inspirace či políbení múzou. Potřebují k tvůrčí práci klid a pozitivní emocionální stav, ve kterém pak i náhodné, drobné podněty mohou přinášet nové pohledy na věc, rozvíjet fantazii, povzbuzovat myšlení i chuť tvořit. Umělci bývají vnímavější než ostatní. Mívají rozvinutější emocionální stránku své osobnosti. Ti chytří i ti hloupí. U těch chytrých je to spíše vidět v jejich umění a u těch hloupých to bývá zjevné v jejich životě. Jakákoliv práce, i ta nudná, mechanicky se opakující, se daleko lépe vykonává v emocionálně pozitivním stavu. A naopak negativní emoce každou práci stěžují. Ono Marxovo odcizení práce není ničím jiným než emocionálním stavem, negativním stavem, který vzniká při práci a práci brzdí. Negativní emoce vyvolávají odpor k práci i k poznávání. Vytěsňují rozum a obracejí aktivitu člověka neúčinným směrem, nebo jej vedou k pasivitě. Vedou k frustraci jedince, brzdí jeho rozvoj a činí jej zbytečným. Fyzická i duševní činnost člověka uspokojují jeho potřeby a zájmy. Jestliže je uspokojí, přináší to sebou i pocit sebeuspokojení. Tento emocionální stav je stejně důležitý jako výsledek práce. Nejlepší inspirací je dobrý výsledek, protože vyvolává pozitivní emoce. Vytváří totiž motivy pro další aktivitu člověka. Rozvíjí a povzbuzuje jeho myšlení. Sebeuspokojení však může být falešné a potom odvádí aktivitu člověka neúčinným směrem. Nemusí se ani dostavit, má-li člověk pochybnosti o výsledku své aktivity, o jejím smyslu, to jest o společenském užitku. To potom vytváří negativní emocionální stav a člověka to spíše brzdí. Tyto pochybnosti mohou být neutralizovány a sebeuspokojení může být podepřeno vnějším, stimulujícím společenským oceněním. Teprve obojí dohromady, ve vzájemné rovnováze, vede k seberealizaci člověka, to je k
jeho vřazení do společnosti jako platného člena. Jestliže chybí sebeuspokojení a přebývá společenské ocenění, jedince to nad společnost nadřazuje. A jestliže přebývá sebeuspokojení a chybí společenské ocenění, člověka to ze společnosti vyřazuje. Vnější stimulace i vnitřní motivace jsou emocionální podněty společně ovlivňující rozum. Jsou vnějším rozporem, který přerůstá do rozporu vnitřních a tím pozitivně ovlivňuje vztah rozumu a emocí. Společenské ocenění vyvolává kladné emoce, které uvolňují prostor vůli a rozumu k aktivitě. Stejně tak jako odmítání a nezájem společnosti vyvolává emoce negativní, které pak vůli a rozum blokují. Dobrý vedoucí se stará o pozitivní emoce těch, které vede. Kámen úrazu vedoucí úlohy KSČ nebyl v tom, že byla zapsána v ústavě, ale v tom, že strana už nevedla, jen se snažila řídit. Často bez ohledu na to, jaké emoce přitom vzbuzovalo. To, že jsme si vzájemně předčítali referáty a rozpracovávali usnesení, to nestačilo, byť by v nich bylo sebe více pravdy. Rozum bez emocí je vhodný k řízení technologických procesů, ale ne k vedení lidí. Taková církev svatá dokonce žádný rozum nepotřebuje. Emoce jí vystačí k ovládání člověka už celá tisíciletí. Rozum využívá jen k udržení svého ekonomického postavení. Politické i náboženské přesvědčení člověka, to je vždy zápas rozumu a emocí. Stejně tak jako každá společenská činnost člověka. Žádnou nejde dělat pouze rozumem či emocemi. Ty se přitom musí spolu neustále prát. Je to stejné jako ve šťastném manželství. Rozum ustupuje emocím a naopak vzájemně se opravují a doplňují. Jedině tak to může fungovat. Ve vzájemné rozpornosti vytvářející dialektickou jednotu. Jestliže definitivně zvítězí jedno nebo druhé, pak je to konec. Sám rozum dokáže zničit všechno krásné. Stejně tak jako emoce rozumem nekontrolované. Jak říkal Jung, emoce jsou nakažlivé. Zatímco při rozhodování máme vždy snahu řídit se rozumem, zvažovat všechna pro a proti, při hlasování to bývá horší. Tam se často spíše řídíme tím, kdo je pro a kdo je proti. Podléháme kolektivním emocím. Setkával jsem se s tím často. Lidé, kterých jsem si individuálně vážil, najednou zasedli jako kolektivní orgán a stávali se pro mě nepochopitelnými. Dnes je to stejné při volbách. Chudáci volí milionáře, inteligenti volí hlupáky a nechci se dožít toho, až budou demokraté volit fašisty. Stačí k tomu jen málo. Jen hodně peněz a šikovná reklamní agentura. Při volbách vítězí emoce a rozum většinou až po nich. Ale to je podstata demokracie. Svoboda lhát a svoboda nadávat na toho, koho jsme si zvolili. Vše, co člověk umí, i jeho vědomí, je dialektickou jednotou rozumu a emocí. Jsou vzájemně spojené, protikladné i jednotné. I všechny naše duševní stavy
mají obě tyto stránky. Například strach je vrozenou i získanou emocí, ochraňující člověka před nebezpečím. Rozum může strach překonat a změnit jej v racionální opatrnost. Avšak stejně tak nerozum může strach změnit v iracionální panickou hrůzu, která člověka zcela ochromuje. Potom bezhlavě prchá a nemá-li kam, je naopak bezhlavě agresivní. A obráceně, rozum přeceňující sám sebe potlačuje zdánlivě nadbytečné emoce, vyvolává falešný pocit bezpečí, který je pak horší než nebezpečí samo. Člověk hazarduje. I jiné psychické stavy člověka jsou důsledkem určitého vztahu rozumu a emocí. Frustrace, deprivace, hysterie. Všude ten vztah najdete jako odraz vnějších rozporů, které přerostly do rozporů vnitřních, do rozporů mezi rozumem a emocemi. Totéž je vztek, zlost, nevraživost, hněv či hostilita. Radost to je obrácený vztah. Vzniká jako pocit všemocnosti našeho rozumu. I stud, hanba, ostych, pruderie, to všechno jsou různé kombinace rozumu a emocí. Nuda, zahálka, lenost vznikají z nedostatku vnějších podnětů a tudíž útlumu rozumu i emocí. Jsou plodem chudoby sociálních vztahů, což je vlastně největší chudoba člověka. Říká se, že svědomí je jakýsi vnitřní hlas, který nám říká, co máme či nemáme dělat. Nesmysl. Je to strach z toho, co tomu řekne naše okolí. A u hrdosti či pýchy to není strach, ale radost. Pramení to ne z nějakého vnitřního já, ale z našich bohatých či chudých společenských vztahů. I láska je společenský vztah a stav. Je to krásné opojení rozumu emocemi. Zamilovanost je ještě krásnější. To už je totální opice. Naproti tomu přátelství, to je něco jiného. To jsou emoce vzniklé z rozumu, tedy také ze společenských vztahů. Mohl bych ve svých úvahách pokračovat třeba nadšením, elánem, entuziasmem či apatií, ale nebudu. Pokračujte vy sami, protože celé mé povídání není vedeno snahou vysvětlit, jak to přesně je s naším rozumem a našimi emocemi. Je to u každého jinak a pokaždé jinak. Pravda je složitá. Ale jedno je jisté. Všechny naše vztahy i stavy jsou konec konců materiálně, tedy i sociálně podmíněny. Obsahují rozumovou a emocionální složku, které jsou ve vzájemném rozporu. Pravda je dcerou sporu a spor vždy vyvolává emoce. Poznání, myšlení a rozum se tedy vždy rodí v emocích a emoce vzbuzuje. Mnozí psychologové s mými úvahami nebudou souhlasit. A jak je jejich dobrým zvykem, každý z jiného důvodu. My lidé nazýváme sami sebe homo sapiens, což má znamenat člověk rozumný. Ale neznamená to, že jsme se zbavili emocí, které jsme si přinesli ze svého zvířecího stavu. Znamená to jen, že jsme si vedle těch původních biologických emocí vytvořili společně s rozumem i emoce nové, sociální. Jsou stejně tak jako naše vědomí,
odrazem našeho společenského bytí. Rozum a emoce se v nás perou, posilují i potlačují, vytvářejí a řeší rozpory. Formují naši psychiku, odrážejí se v našem chování i jednání, v naší práci i v naší řeči. Působí na naše okolí, mění se a mění i nás. Mění naši společnost i naše postavení v ní. My marxisté tomu říkáme dialektika.